Dámy a pánové, vítám vás u mého Draw My Life. Až na to, že hovno nikoho to nezajímá. Přesně tak, dámy a pánové, tohle není žádný Draw My Life, ale mohl bych aspoň něco říct, něco objasnit, ale co už. Jsem člověk, který prostě si hraje videohry a chce si hrát prostě pouze svoje videohry, který chce sám a tím to hasne. Pocházím z dob, kdy ještě ve 14 let, jo, by the way, tohle jsem opravdu já, ale bylo mi zhruba 15 let. Teď jsem toužil být velký youtuber a bůh ví co všechno, až na to, že prostě to nejde úplně tak, jak bych chtěl, jo, protože já nevím, čím to je, jako. Možná to bude tím, že jsem nudnej, nezábavnej, bůh ví co všechno. Hromada lidí si udělá obrázek sám. Takže si ho udělej taky a zajdi třeba na můj stream na Kik, kde se snažím streamovat teďka momentálně už čistě jenom gameplay, hraní her. Rád si povídám s novýma lidma a rád překonávám různé výzvy. Zrovna třeba teďka mám rozehraný God of War 3 s tím, že chci dohrát celých 100%. Což znamená, že možná bych z toho mohl dokonce něco vytvořit, nevím, uvidíme samozřejmě, ale doufám, že to tak bude. Nevím, co bych vám dál ještě o sobě řekl, jsem prostě obyčejný cápek, který prostě rád hraje nějaký hry a to je tak všechno, jakoby. Nevím, co bych vám k tomu dál řekl. Takže jako asi tak nějak, víc vědět nepotřebujete. Jsem prostě další nímant, který se snaží o nějakou tvorbu někde na internetu. Tak jo, hoši. Doufám, že se potkáme někdy na streamu, nebo i tady na YouTube. Čus.